Vítejte u dalšího dílu pořadu Teens. Že nás ještě neodebíráte, rychle to napravte, aby vám neuteklo žádné nové video. Díky čemu vyhrál casting na postavu Rona? Co má společného s letní olympiádou v Londýně? A za co utratil přes 6 milionů korun? Rupert Grint. Když v roce 1997 ve Velké Británii vyšel první díl čarodějnické série o Harry Potterovi, bylo Rupertu Alexandru Lloydovi 9 let. Chlapec, kterého pro jeho rusé vlasy ve škole přezdívali Ginger, tedy Zázvor, doposud snil o tom, že bude zmrzlinářem. Už tehdy se však u nejstaršího z 5 sourozenců Grintových začal projevovat ukrytý herecký talent. Ve škole navštěvoval dramatický kroužek a jako vůbec první roli stvárnil rybu v představení Noémova archa. Když se doslechl o plánovaném castingu pro film Harry Potter a Kámen mudrců, okamžitě věděl, že se bude chtít zúčastnit. Příběh o mladém čaroději a jeho kamarádech ho nadchl již ve chvíli, kdy jej poprvé četl. Třeba že neměl před kamerou dosud žádné zkušenosti, postava Rona mu připadala jako stvořená přímo pro něj. A nebyly to jen rudé vlasy, které mu nakonec přinesly štěstí. Nadaný mladý herec zaujal porotu něčím zcela jiným. Vlastním videem, na kterém zachytil sám sebe, jak v kostýmu z bublinkové folie repuje Ronovy repliky. Říkal jsem si, že nemám co ztratit, okomentoval později svůj úspěch. 8. srpna 2000 se poprvé setkali tři budoucí protagonisté jednoho z nejočekávanějších filmů historie. Daniel Radcliffe, Emma Watson a Rupert Grint, který byl z celé trojice ve svých 11 letech nejstarší. Film Harry Potter a Kámen mudrců byl dokončen o rok později a kritika jej přijala velmi pozitivně. Stal se naprostým kasovním trhákem, když do dnešního dne celosvětově utržil bezmála miliardu dolarů. Z mladých dětských herců tak doslova přes noc učinil celebrity. Když jsem se po natáčení vrátil do třídy, všechny děti vstaly, skandovaly a tleskaly mi. Vzpomínal Rupert, jak ho nečekaná sláva poněkud zaskočila. Druhý díl ságy o mladém čaroději byl očekáván s podobným nadšením a také sklidil velký úspěch. Následujících 8 let strávil Rupert na place natáčením zbývajících 6 dílů o Harry Potterovi, z nichž každý byl snad ještě úspěšnější než ten předchozí. V 16 letech skončil Grint se školou a ke studiu se již nevrátil, aby se mohl naplno věnovat právě herectví. Od roku 2002, kdy mu bylo 14 let, se průběžně objevoval i v dalších snímcích, například Prďoši, Lekce řízení nebo Cherry Bomb. Žádný z nich však ani přes Rupertovu popularitu nedosáhl zdaleka takového úspěchu jako Potterovská série. Teprve nedávno jste mohli o Rupertovi opět výrazněji slyšet, a sice když si zahrál v norském válečném filmu Into the Wild, natočeném podle skutečných událostí z roku 1940. Nejnovějším projektem je jedna z hlavních rolí ve filmové adaptaci Macbetha, která pod názvem Enemy of Man letos vstupuje do kin. V roce 2011 si Rupert vyzkoušel i jinou než filmovou roli, a to roli módního ambasadora. Spolu se svým hereckým kolegou Tomem Feltnem, který ve filmech o Harry Potterovi stvárnil draka Malfoje, se stali tváří kampaně pro značku Band of Outsiders. Krátce na to sklidil velký úspěch, když natočil hudební klip pro píseň Lego House od Eda Sheerana. S Edem jsou si totiž podobní a spousta lidí si je plete. Video na YouTube do dnešního dne nazbíralo již více než 190 milionů zhlédnutí. V roce 2012 Rupert podpořil britskou kampaň Make Mine Milk, která propagovala denní pití mléka. Jeho tvář tehdy byla vidět na autobusech a billboardech po celé Velké Británii. Stal se také tváří kampaně Visit Britain, propagující turistiku ve Spojeném království. Téhož roku se Rupertovi dostalo obrovské pocty, když měl jako jeden z mála vyvolených možnost proběhnout se s olympijskou pochodní na její cestě k londýnskému olympijskému stadionu. Mezi jeho koníčky patří golf. After we finished, I felt a bit lost really, because it was such a huge part of my life and a lot of our lives really. And just suddenly it just was all over and it was sad to not be a part of this anymore. V
Přestože si oproti Danielu Radcliffeovi a Emmě Watson vydělal za svou roli nejméně, i tak je multimilionářem. V roce 2015 si splnil svůj dlouhodobý sen, když se stal majitelem luxusního vozu Ferrari Testarossa. Za model z 80. let, který pojmenoval Ginger na počest svých rudých vlasů, podle médií zaplatil 200 000 liber, tedy asi 6,5 milionů korun. Pro Ruperta se však o žádný významnější zásah do rozpočtu rozhodně nejedná, protože za svou kariéru si slavný herec vydělal už více než 50 milionů dolarů, tedy přes 1 miliardu korun. Vlastní také několik nemovitostí v hodnotě přes 13 milionů liber. Nejvýznamnější z nich je vila v Hertfordshire. Doufáme, že jste si tento díl užili. Pokud nás ještě neodebíráte, můžete to nyní napravit. Děkujeme, že jste s námi.